Byl jsem osloven a tak po pár dní váhání jsem s tím souhlasil a tenhle ten pořad, párkrát jsem to viděl a byl, se mi zdálo zajímavý, takže jsem tady. Nevím vůbec, jako může být různý témata o sportu, za týden je olympiáda, v olympiádě, nevím, jestli může, jestli šťouhne do tance, ale to nevím, to jako, vůbec nevím, co, na co se bude ptát, na to budu odpovědět, lebo něco tomu řeknu. No tak momentálně mi se napadá, třeba při tom rozhovoru pak něco mi crnke do nosu, no. To jo, tak to zase něco novýho a protože nevím dopředu, o čem bude řeč, takže trochu taky vnitřní napětí, ale celkem pohodě.